Zdravstvujte, já jsem Skřivan, tohle je Gamerbox a vítejte u dalšího gameplaye na League of Legends. Dneska jsem hrál za Tarika, Hondemik hrál za Tima a tady tato hra je v celku starší, protože Tarik už není ve frýšku a já koupeného nemám. Hrál jsem za něj poprvé, takže si myslím, že to skore tomu celkem odpovídá, nebo řekl bych, že celkem i dobré na to, že jsem hrál za něj poprvé, a chtěl bych udělat takovou menší reklamku nebo poděkovat Raymu G, který mi daroval Dotu 2, a na jeho channelu je taky soutěž, takže neváhejte a zúčastněte se, myslím o 2 Doty, nejsem si teď jistý, ale o 1 určitě, takže odkazy máte v popisku a užijte si tento zápas. Seconds until minions spawn. Minions have spawned.
team's turret has been destroyed. Been destroyed. Destroyed.